Dámy a pánové, jsem tohle dnešního nového videa a v dnešním videu se podíváme na všechny nové informace ohledně sezóny 7, že je potvrzeno to, že Alien lomeno, nebo spíš v překladu mimozemšťané nám přichází do Fortniteu dějová linka, už dá se víc objasněna, co se stane, takže nás dneska ukážeme, takže jestli se ti bude líbit, doufám, že tvorbu moji podpoříš, že hodíš like, když tak ještě odběr, jestli ještě nemáš, a pojďme se teda na všechny informace podívat. Tak, začal bych tím, že Donald Mustard nám změnil svůj profil, hej, bych to řekl, a dal tam tajto. Hned, co ti můžu z toho říct, tak toto, jestli si pamatujete minulou sezónu, tak byly to i ty runy, které postupně se sbíraly i aktuální. Asi víte, že máme takový ty speciální věže a na každý věži je speciální logo. Hej, to si ukážu všechno. A dává to jenom. Takže tohle by měl být Jonesy, který to drží. Takže ano, když to scrollám teda dál, tak můžeš teď vidět, že máš teda ty runy, což je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Každá ta runa, jak můžeš vidět, má takovýhle speciální znaky, k tomu se ještě dostaneme, co tohle znamená. Takže každá runa má speciální znaky, můžeš si říct, že to vypadá jako Kevin, když to spojíš, je to pravda, hej, je to strašně podobné jako Kevin. A tady máš teda ještě jednou teda ty všechny loga, jsou takhle vytisknutý. A já si řeknu, proč tady ty loga mají důvod, proč tohle řešíme, hej, proč tohle videjko dneska vyšlo. Tak. Protože Fortnite nám postupně už začíná dávat teasery na novou sezónu. A kdo si pamatuje, tak Fortnite naposled v sezóně 5, chapter 1, takže už to nějakou dobu, nám dával teasery přímo ve světě, hej, na naší země, ne ve hře. A co se děje ve Fortnite, to je právě teď to, že Fortnite nám dává plakáty ve světě. Ale ty plakáty jsou na určitých místech, ukážu si určitou lokaci, kde se nacházejí. A takovýhle plakáty jsme mohli najít třeba venku, samozřejmě ne v Česku, hej, v Česku u nás to je trošku hard, ale má to být prej v Londýnu, v Mexiku a takhle byly vidět. Tady máš teď každý plakát sám, aby si věděl, o co go. Je tady They Are Coming. Co asi tak teoreticky může přicházet? Kdybych to měl projít, co tohle znamená, tak máš tady otázník, že se neví, tady jak můžeš vidět právě to logo, který jsem ti před chvilkou ukazoval. Toto vypadá jako že jo, kruh, ve kterém se má přistávat a to vypadá jako takový ten mimozemský portál, nebo víš co, když vletí UFO, jak to bylo třeba z filmu, že byla taková jakoby ta, jak byla taková ta, jako, že ho chceš zdvihnout ze země, hej, nevím jak to říct. A mimochodem tady ty čísla byly k telefonu, když se na to číslo zavolal, ty potom ukážeš tak důkaz, tak ono ti to myslím, že nezvedne, ale ukáže ti, odkud to číslo je. A právě od toho, co se ukázalo, tak se budeš divit. To místo se líklo, to se potom taky ukážeme. Tady máš další čísla, myslím, že jsou dokonce stejný, jestli se nemýlím, je to tak. Ukážu ti potom, když to telefonní číslo zavoláš a se to neskoušej, tak ti to ukáže místo. To ti potom ukážu screen. Další, hej, další TO logo, nebo jak to řekl, 310 ty čísla, myslím, že se měněj. Zatím si asi myslím, že neví, co to je, možná už jo, proč tam byla potom, jakoby někdo to rozebíral podrobně, takže to si ukážem. Tohle by mělo naznačovat něco jako s hvězdama spojenýho, takže uvidíme. Je to prostě tady ta sezona, která tematicky bude, tak je spojená právě s vesmírem, tak je spojená s mimozemšťanama plus future, takže to bude docela zajímavý. Tady můžeme právě hvězdu, hej, něco rozdělení, zatím nevíme, další logo, hej, prostě to je spojený prostě s hvězdama. A aktuálně poslední, to je zase něco podobného, zase jiný logo. Takže to je zatím toto. Tak, tady můžeme je další, těch plakátů bude stejně jako tady těch log, takže tam máš další. Tohle to znázorňuje počet planet, hej, takže toto jsou planety a další, hej, to máš jako běžnou dráhu, jestli se nemýlím. Tady máš další, hej, zase prostě víš, ty tvary jsou prostě spojený s vesmírem. Další, tady máš nějaký věč, tady jsou myslím dokonce dva, jestli se nemýlím. Jo, to je dokonce nějaký přímo, který máš všechny, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6 je. A tohle to právě znázorňuje ty runy, které máme na mapě. Hej, tady vidíš nějaké jakože toto až sem, to zatím nejde, co se. Tady to by mělo naznačovat, to taky byla teorie, že to právě naznačuje roční období nebo spíš měsíce. Že to je 12krát, jestli se nemýlím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže to je 12krát, že by to mělo naznačovat měsíce, zatím se ale neví. Tady to vypadá strašně jako že jo, globus, hej. Prostě země koule. Takže to je jaký naznačení. A tady to teda ještě jednou znova. Všude, jak můžeš vědět, they are coming. They are coming. Tady, jak říkám, tak jeden týpek to dá se říct rozebral a tady máš teda, že to bylo v Kalifornii, Toronto a Londýn. Tyhle ty znaky nám postupně dávají nějaký jméno. Máme zatím jenom JO a zbývá nám tady ty čtyři.
Je teorie, že to je Jonesy. J-N-S-I, hej, Jonesy, to jméno. Což jakoby dávalo smysl, protože dějová linka je o Jonesin, takže myslím, že tady Jonesy na 100% z toho bude něco spojenýho. Jak můžeme vidět, tady byly další teda ty plakáty, hej, Eclipse a prostě všechno, co se našlo. Myslím, že to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, je jich prostě víc, hej. Tady plus něco spojenýho s mapou, tady máš všechny ty čísla daný. Ty čísla, myslím, že zatím se neví, co to je, ale je toho tady strašně hodně. Další menší věc, tady tomu se dostaneme, k tady těm nahrávkám. Tady teď můžeš vidět, že týpek to rozdělil na hodiny, hej, dal tady ty loga, takže uvidíme, jak to bude spojený. Další možnosti, jedna, tady nevím, co to je, tady něco spočítali. Líkeři zkoušejí všechno možný, hej, aby něco přišli, ale myslím, že si Fortnite sama trošku zahrává, takže uvidíme, co to bude, ale jak můžeš vidět i ty CDčky, která mi ukážu potom konkrétně, tak všude je napsáno they are coming, they are coming. Tohle posílali mimochodem tvůrcům, například Loser Fruit a ještě jeden chlap, to potom ukážeme, tak poslali takovýhle nahrávky s DVDčkem a uvidíš, co tam můžeš vidět. Tady právě je pravda, že tady můžeš vidět ještě tohleto logo, který bylo už v sezóně 5, hej, takže to je dost taky zajímavý. To je nějaká ještě menší věc, že to logo je strašně podobný tomuto, takže už v sezóně 5 to začalo. Já si s tím myslím, že dějová linka, která je aktuální, tak už pokračuje od sezóny 5 právě. V sezóně 4 byl Marvel, tam to nějak nesouviselo se myslím, ale až od teď nám to dá svít souvisí. Tak, teď se podíváme teda na první nahrávku, která je leaknutá. Vypadá takhle, zvuk tomu asi nebudu pouštět, to říká jsem ten týpek a to je právě ten tvůrce, který dostal tu nahrávku. Takže teď, co tady uvidíš, je věc, která je IRL, kdybys byl na jedné lokaci nebo v jednom státě nebo na zemi, tak to normálně můžeš vidět ze vzduchu, takže kdybys letěl letadlem nad tím, tak bys si toho mohl všimnout. Není to žádný fake, takhle to nahrával Epic. Naznačuje nám právě tím, že má přijít právě ten alien, ty mimozemšťané do hry. Tematicky sezóna taky víme, jak můžeš vidět, normálně tam jezdili auta a na trávě udělali takhle. Ono takovýhle ty věci už jsou podobný i normálně už dávno, že tu mimozemšťané nechali na zemi, ale právě teď můžeš vidět, já to stopnu, já to myslím, že se zvukem nevím, ty loga, hej. A je to strašně podobný, to jsem ukázal před chvilkou s tou sezónou 5, to logo, takže... I don't recognize any of these symbols. Tohle můžeš vidět normálně. Takže takhle udělaná nahrávka. Jsou víc, už je líknutá druhá, kterou si ukážem. Tak tady je vidět druhá nahrávka, která je trošku jiná. Vůbec nevím, odkud, jakoby ono se ví, odkud to je. Jedna lokace, to, co bylo předtím, tak to se asi ví, odkud to je. Ale jak vidíš zase, nějaký balíky daný. Nějaký balíky daný asi. A ty balíky dělají logo právě ty jedné runy, která už je na mapě. Což je hodně zajímavý. Takže jestli těch log je 6, mělo by být celkově kolik? 7 nahrávek? Jedna byla celá, tady to máš po jednom, záleží jaký tvůrce to dostal. Hej, třeba jedno dostal Loser Fruit, která to ještě ani nenatočila, možná to dostane tvůrce, který na to kašle a vůbec nic nenatočí, třeba jo, doufám. Takže tohle je jedna nahrávka, teda zatím jsou dvě, hej, víc jich zatím není. Tak další ještě mě zajímavost, tohle víme, že už bylo od sezony 2. Že konečně vizitory už víme čtvrtýho, který přijde do hry, ten už je z toho traileru season 6, která právě už teď právě probíhá, už se blížíme do sedmičky. Tady teda můžeme jít toho tvůrce, který já tolik neznám a on přímo na streamu to ukazoval, tu nahrávku, která mu přišla od Fortniteu, což je zajímavý. Není to ani nějaký asi velký tvůrce, možná to je větší streamer, protože 190 000 na YouTube to máme i v Česku větší, ale jak vidíš, tak tohle dostal. A právě to je to, co jsme ukazovali jako poslední videjko, což je hodně zajímavý. Ok, sehnal jsem dokonce videjko, kde právě mu přišla ta nahrávka, ukazuje to na streamu. It's got like random panning shots of like forests and shit, man. Like, what the fuck? That looks like už jsme to viděli pořádně, hej. I wouldn't fucking know, like, what, why have you said... Říkám si, je strašně cool, že Fortnite poslá takhle tvůrcům nahrávky, nebo cokoliv, i role, jako jsme měli Baťoch. Od Jonesyho, tak takhle nám poslali něco takového. Ne nám, hej, jako v Česku, na Slovensku, ale prostě takhle v zahraničí. Hlavně v Americe, což je mega cool. Tady máme ještě nějakou nahrávku, která jenom se zdá jenom šumí. Je to nějaký phone call audio. Jestli se je možný, že tohle to nebude vůbec souviset, protože ve hře jsou challenge právě s helikopterou, která spadla.
která si myslím taky trošku naznačuje jako příchod těch mimozemšťanů, hej. Takže takhle, takhle ta nahrávka jenom šumění. Ještě jsem vám chtěl ukázat jednu věc, která je hodně zajímavá. A to je tohleto. Ve hře by postupně měl být takovejhle efekt, když poletíš. Má to být spojený s mimozemšťanama, že ti to chytí a nebudeš se asi moc hýbat. Zatím se nevím, co to je. Nemá to být trailer, měl by to být normální nějaký efekt. A když poletíš a stane se ti toto, tak by ti to mělo dávat healdy a shieldy. A nevím, jestli to je fake, hej. Možná se někdo vymyslel a tohle se, dá se říct, jako objevilo. Uvidíme, co to je, jestli to něco naznačuje. Z tohohle možná pohledu to vypadá jako trailer, ale líkeři říkají, že by tohle to mělo být něco jako spojený právě s UFem, že teaser, hej. Takže uvidíme, jak to bude. Tady byla teda ještě na závěr, že v Iránu, Dubaj, právě když to vezmeš, tak takhle to bylo. A prej, že by to měl být odsaď. To první nahrávku, kde jsou všechny ty místa, takže to mělo být někde tady. Ale kdo ví. Kdo ví, jak to bude. OK, poslední taková menší věc. Fortnite nám oznámil, že za 24 hodin, nebo 48, sorry, za 2 dny, nám Fortnite oznámí poslední, oznámí nám novej Fortnite Crew Bundle. Je možná to naznačí právě, co ještě bude dějově v další sezóně, ale myslím, že novej skin by měla být tady ta panda s pickaxem jako novej Fortnite Crew. OK, takže já doufám, že se ti videjko líbilo. Prošli jsme všechny novinky, které jsou. Jsem mega nahypený na novou sezonu, mega se těším, protože pro mě je zajímavější sezona právě v tom stylu Future než Primal, hej, minulost, spíš si radši dám budoucnost, radši mám. To jsem zjistil, co bude. Koho by zajímal live event se neví, jak bude, jestli teda vůbec bude, možná bude zase na začátku sezóny, ale těšte se na to, že sezona vychází 8.6. 7.6. už od večera, od pondělí, budem streamovat novinky, jako to bylo minulou sezonu, takže budu rád, že jdeš na stream. Budem všechno koukat na novinky, líky, takže to bude hodně zajímavý. Takže doufám, že přijdete, twitch.tv lomeno paju4, když taky, kdyby byly nějaký zase menší líky, sledujte Instagram, máte ho v popisku, taky paju4 a my se uvidíme dalšího videa. Zatím ahoj.